Media Studio. Suzuki Autokunst Plzeň vyráží na divokou jízdu českým západem. I ty můžeš skrotit naše koně během zkušebních jízd. Do tvého města dorazí ostřílená banda, díky které osedláš nový Kizashi, Swift nebo třeba nadupanou motorku. Sestřel si hlavní cenu. Suzuki s plnou nádrží na celý víkend. 24. září v Tachově u Teska od 9 do 3. Akci i s doprovodným programem přináší Suzuki Autokunst.